Prvně bych rád poděkoval přednášejícím za jejich příspěvky a zmínil bych první komentář a pak udělám to oznámení teda. Tady vlastně se diskutovaly příjmy a výdaje, které se týkaly základního příjmu a víceméně jsme viděli, že byly diskutovány příjmy v České republice a výdaje v České republice na základní příjem. A druhá rovina analýz byla taková, že se poukazovaly na transnacionální a globální potenciální příjmy, které unikají dnes v daňových rájích a jinými způsoby. Nicméně nebyla zmíněna otázka, nebo jednou vlastně byla krátce zmíněna, ale nebyla analyzována otázka transnacionálního nebo supranacionálního vyprácení základního příjmu. To znamená, že ta diskuze se pohybovala v tom, kolik vybereme v České republice peněz, tak tolik můžeme rozdělit na základní příjem. Ano, tak se většina těch diskuzí o základním příjmu jaksi vede, ale jsou i jiné diskuze. Například Philip Van Parys navrhl takzvané eurodividendum, to znamená určitou finanční částku, která by byla vyplácena všem občanům Evropské unie. Nechme teď stranou, jestli do toho patří děti nebo ne, nebo jenom dospělé, ale všem plošně. Samozřejmě tato částka je myslitelná ve dvou variantách, ale v té, která by měla největší smysl, je tedy taková, že by byla vyprácena ve stejné částce všem lidem v různých zemích. To znamená, že v některých západních zemích, vlastně nebo v západních zemích by měla menší vliv. Zatímco v těch středoevropských nebo východoevropských by měla samozřejmě větší dopad, protože tam jsou menší příjmy. Takže by tato dávka základního příjmu sloužila i jako celoevropská redistribuční částka. Umožnila by vlastně zvýšení životní úrovně, zejména Bulharsko, Rumunsko a tak dále, ale i ve střední Evropě, zatímco v západní příliš ne. Můžete říct, no tak co ti lidé v západní Evropě? Ano, samozřejmě ti by na tom tak nevydělali, ale bylo by možné takto uvažovat právě o srovnání těch poměrů a větší sociální spravedlnosti v Evropské unii. To za prvé. A za druhé, bychom mohli získávat tyto zdroje, které by byly vypláceny, dejme tomu, v Bulharsku nebo v Rumunsku, nejenom z Rumunska a z Bulharska, ale z bohatších západních zemí. To znamená, ty země by více vynakládaly peněz, to znamená, že bychom mohli říct, že například v České republice bychom mohli vybrat na základní příjem méně, protože by se v jiných západních zemích vybralo více. Takže to trošičku ještě rozšiřuje tu diskuzi a chtěl jsem to jenom doplnit, abychom věděli, že máme nejenom příjmy a výdaje národní, ale příjmy a výdaje také transnacionální nebo supranacionální. A Tomáš Tožička hovořil právě zejména o těch nadnárodních potenciálních příjmech, které by mohly téct. Takže to je můj komentář a rád bych věděl, zda i tato varianta by vám připadala zajímavá, protože je to zajímavá redistribuční otázka v rámci EU a podobně by to mohlo fungovat i třeba v jiném měřítku, v globálním, když menší. A co se týče tedy toho, k čemu jsem byl vyzván, tato jaksi roční informační kampaň, která se vede zejména teď na podzim nebo v tomto pololetí, iniciativy evropských občanů za nepodmíněný základní příjem, má takové dvě části. Jedna je spíše informační a diskuzní a ta nějakým způsobem probíhala a probíhá a nadále bude probíhat, ale teď se dostáváme do druhé fáze nebo třetí spíše, kdy začínáme více klást důraz na sběr podpisů, na petice za zavedení základního příjmu. To jsme dělali i v minulosti, ale přece jenom jsme považovali za dobré, aby v té první fázi se více diskutovalo a informovalo, aby lidé věděli, co to je základní příjem. Zatímco teď, když finišujeme, začínáme víc klást důraz na sběr podpisů. A proto bych vás chtěl vyzvat, ti z vás, kteří jsou i na Facebooku nebo mají přístup na webové stránky, což je většina, aby se podívali na naši webovou stránku Všeobecný základní příjem CZ a eventuálně sdíleli na svých webových stránkách nebo aspoň na Facebooku, sledovali právě naše facebookové stránky Iniciativy evropských občanů za nepodmíněný základní příjem a společně za základní příjem. Tyto dvě stránky důležité. A tam teď budeme dávat různé
posty, které budou vyzývat ke sběru podpisů, takže pokud můžete se připojit, ale zároveň pokud toto můžete sdílet na svých facebookových stránkách nebo webových, tak můžete přispět jaksi této kampani. A na závěr bych tady chtěl rozdat jako takové první zálohy na základní příjem. Můžete to použít i jako poznámkový blok, abyste dostali už základní příjem.